Takže čo bude dieť? Tady mám ty. Tejto krabici a pak tejto. To znamená, že dneska jsem to chtěl natočit. Jinak zítra už je poslední den. A už pondělí jdu do školy. No tak jsem si to rozhodl natočit. Teď. A dostal jsem tohohle piráta. Chtěl jsem piráta, jinak tam jiní nebyli. Byli tam jenom. Kde to je, sakra. No, když tak vám to ukážu. No, tak, co méně. Teď si to otevřem, to je úplně jasný. Teď si tady... Počkejte, já mám... Tak už to tady mám sundaný. Tady je ten pirát. S tím. Truhlou a s mečem. Já už ho zruším, počkejte. Tak takhle vypadá ten pirát, ten meč mi tam nějak nešel služit. Pak tady mám tu truhu. A pak mám tohohle piráta, jak můžete vidět. Takový krásný pirát. Pokud byste tohle chtěli, tak vám to napíšu do komentářů, pokud jste by chtěli takovouhle hračku. Je docela zábavná. Takže ještě mám tady nějaký papírky. To znamená, počkejte. Tak už to je. Můžeme tady vidět panečky s takovým malým, co se říct, takovým malým pěti figurek. Ale nejvíc se mi líbí tady ten. Napište mi do komentářů, který se by vám nejvíc líbil, mě se líbí všechny. A jsem noob tady. Pak tady máme další stránku, co je kromě minihře. Já jsem si přál tohodle. Na to mám pěknou pleť. Pak tady jsou dvě paňáčky, pak tady jich je šest. A nedají se sundovat. OK, já nevím, že se jdou sundovat, já mám jenom toho piráta. Chtěl jsem si přát tohodle. Ale oni ho tam neměli. Takže tohle by bylo všechno tadyto video. Pokud chcete další video, tak mi to napište do komentářů. A zatím čau.